Čau, jestli jdi tady a ty. Ti, kteří mě sledují už delší dobu, poznali, že pokud se za mnou objeví bílý pozadí, značí to jediné. Je to další díl mé oblíbené série Ask a ty. Dneska jsem na ty otázky fakt natěšený, tak jdeme rychle na ně. A ty, kdy si koupíš auto? Ha, to je zase nějaký vtipálek. Je dobře, že jsi znalec mých starých videí, protože tahle ta otázka je určitě narážka na moje už skoro rok starý video 100 otázek, na které se nikdo neptá. Tedy na video, kde jsem jen tak jako ze strany řekl, že nemám auto. Bylo to samozřejmě myšleno jenom v rámci nějaký určitý nadsázky, nějakýho určitýho vtipu, protože já od doby, kdy jsem ještě třeba ani neměl vůbec řidičák, to znamená ještě před rokem 2011, jsem vždycky k dispozici auto měl. Takže ještě jednou strašně moc děkuju za otázku, ale po roce už je to spíš takový hodně opakovaný vtip, takže je to spíš trapný než vtipný. No nic, jdem na další otázku. Jak rychle jede tvé auto? No, ne moc rychle, ale když ho roztlačím z kopce, tak dokážu s ním vytáhnout hodně vysokou rychlost. No, tak jenom doufám, že všechny otázky nebudou o autu. Největší trapas, který se ti kdy stal? A jaký máš auto? Další otázka. Jaký by si chtěl auto? Aha. Už máš auto a ty? Nevíte, kdo je ten a ty? Má moc pěkný auto, za kolik mi ho prodáš? Neprodám. Další otázka. Půjčíš mi klíče od auta? Ne, nepůjčím ti klíče od auta. A ty, máš auto? Chtěl bys někdy mít auto? Auto. Ty vole, to je snad úplně nejčastější otázka, kterou mi za ten rok pokládáte. Jestli mám auto. Tohle a ještě taky, proč jsem se stal youtuberem. Jaký máš auto? Ne, dělám si srandu. Co tě vedlo k tomu stát se youtuberem? Proč nemáš auto? Máš auto. Jo, mám auto. A ty půjčíš mi auto? Ne, protože není moje. A ty už máš auto. A okej, tak zkusíme nějakou otázku sásku. Co nejraději děláš ve tvém autě? A ty máš plánu si pořídit auto? Pokud ano, tak jakou značku? A máš vůbec řidičák? Jo, mám řidičák. Máš auto? Nechceš se přihlásit do nějaké soutěže o auto? Nádech a výdech. Dávám tomu poslední šanci. Proč si nekoupíš auto? Ne, já už na to normálně seru. Prosím vás, lidi. To je prostě úplně. Víte lidi, opakovaný vtip už fakt není vtipem. A rok je sakra už dlouhá doba. Takže pokud máte nějaký narážky na auto, ne, nejste originální, ne, nejste vtipný, ne, nezabili jste situaci. Proto vás prosím, na kolenou vás prosím. Pokud nechcete být zaspomalený a opožděný lidi, tak už prosím vás nemějte narážky na moje auto. No a pokud se vám tohleto video líbilo, nezapomeňte mu hodit palec nahoru. Dolů do komentářů mi můžete psát nějaký další otázky. Ideálně, pokud nechcete být za dementy, nebudou o mém autě. Samozřejmě tam nemusíte psát jenom otázky na mě, můžete se tam svěřit s nějakým psychickým, rodinným, sexuálním nebo jakýmkoliv problémem a třeba v příštím díle vám s problémem pomůžu. To je ode mě z tohoto videa úplně všechno, mějte se a někdy příště u nějakého dalšího videa se opět na vás budu těšit. Čau. Je hrozný, jak nedošáhnu na tu kameru, ty vole. Čau.